V tomto krátkém videu si ukážeme, jak připojit jednotku z podprocesor do datové sítě. Jednotky jsou dodávány v různém provedení. Například máme jednotky, které jsou vybaveny rozhraním Ethernet, což je příklad těchto dvou. A nebo jednotky, které mají pouze Wi-Fi rozhraní, což je příklad těchto dvou malých zařízení. Pokud jednotka má rozhraní Ethernet, tak pak je situace jednodušší. Stačí vzít síťový kabel, dát ho do patřičného portu RJ45 a jednotku zapnout. Je od výroby nastavena tak, že si přes protokol DHCP vezme patřičnou IP adresu a je automaticky připojena do datové sítě. O něco komplikovanější je situace, pokud máme pouze Wi-Fi rozhraní. Než ale jednotky zapneme, tak prvním krokem je připojení případných externích modulů. Takové externí moduly mohou být třeba reléový modul, který se zapojuje do USB portu, nebo konvertory na různé sériové linky. Toto je příklad konvertoru mezi USB a sériovou linkou RS485. Toto je příklad konvertoru mezi USB a sériovou linkou 232. Některé jednotky mají přímo v sobě například rozhraní RS232. Pokud máme zapojeny všechny externí moduly, pak stačí, když vezmeme napájecí kabel a zapojíme do patřičného portu v jednotce, čímž ji zapneme. A jak tedy připojit jednotku, která má pouze Wi-Fi rozhraní? Máme-li ji zapnutou, počkáme asi tak 2 minuty, než naběhnou všechny služby a než začne poskytovat svou vlastní Wi-Fi síť. Přes náš jiný počítač nebo mobilní telefon, který se může připojit k Wi-Fi, se zkusíme podívat na dostupné Wi-Fi sítě a měli bychom vidět novou síť, která se jmenuje nControl. Když se k ní pokusíme připojit, musíme zadat heslo shodné, to je nControl. Potvrdíme a chviličku počkáme na připojení. Výsledek správného připojení lze poznat tak, že v seznamu připojených Wi-Fi sítí uvidíme nControl a tlačítko odpojit. To, že je tam napsáno bez internetu, je správně. Nyní otevřeme webový prohlížeč a napíšeme do něj adresu ensunit.local a stiskneme Enter. Naběhne nám úvodní stránka aplikace, která běží z jednotky z podprocesor. To, že zde vidíme na úvodní stránce některé chyby, je v pořádku, protože zatím nejsme připojeni k internetu a služba neběží plně tak, jak by měla. To až poté, co ji připojíme plně k síti. Klikneme na záložku síť a tam provedeme připojení k naší domácí síti. Můžeme začít tím, že klikneme na tlačítko skenovat a vypsat okolní Wi-Fi sítě. Chvilku počkáme, než si jednotka všechny radiové dostupné sítě oskenuje a vypíše do toho velkého šedého pole výpisy. Tak v mém případě já v podstatě vidím pouze jednu síť poskytovanou na několika frekvencích. Do pole SSID musíme zadat název této sítě a do pole heslo, které patří k naší domácí síti. Po kliknutí na připojit a restartovat se nás jednotka ještě zeptá, jestli opravdu chceme, a upozorní nás na to, že pokud zadáme špatné SSID nebo špatné heslo, tak budeme muset jednotku znovu vyresetovat. S tím souhlasíme, klikneme na OK a počkáme, než se jednotka restartuje. To může trvat až 2 minuty. Co dělat v situaci, kdy nám prohlížeč napíše, že buď nejsme připojeni, anebo že daná stránka není dostupná? V první řadě si zkontrolujeme, že opravdu jsme připojeni k bezdrátové síti nControl. Pokud víme, že ano, můžeme udělat pomocí příkazové řádky pár testů. Do vyhledávacího pole
systému Windows zadáme příkaz cmd a ten nám zobrazí příkazovou řádku. Do příkazové řádky napíšeme příkaz ping mezera a adresu 192.168.1.99. Stiskneme Enter a pokud uvidíme něco podobného, co teď vidíte na obrazovce, pak je to v pořádku. Pokud bychom viděli při zadání této adresy něco takového, tak potom buď jsme se spletli v zadání adresy, anebo skutečně jednotka není připojena k našemu notebooku nebo telefonu. V situaci, kdy dostaneme skutečně tento dobrý výsledek, že pakety putují tam a zpátky, můžeme ještě vyzkoušet příkaz ping se zadáním jména jednotky. A tam potom zadáme ensunit.local. Po kliknutí na Enter se náš systém dotáže sítě na toto jméno a vrátí se mu, pokud vše funguje správně, opět adresa 192.168.1.99 a víme, že jednotka komunikuje. Pak můžeme jít do prohlížeče a buď tam dát tu naši adresu známou 192.168.1.99 a nebo už by mělo fungovat i pomocí jména ensunit local.